Dámy a pánové, vítejte u druhého dílu z konspiračních teorií ze série Red Dead Redemption. Jako vždy budu velmi rád, když mi napíšete váš názor na tyto konspirační teorie do komentářů, jestli na nich může být něco pravdy, či jsou to pouze smyšlenky. No a také jsem si do tohoto videa pozval speciální hosta, no a to Kokonata, což je další tvůrce českých Red Deadkových videí. Takže určitě se běžte podívat také na jeho tvorbu, protože určitě stojí za to. Aloha, moje jméno je It's Kokonat a já vás také vítám. A moc krát děkuji, že můžu být součástí tohoto videa. Tak doufám, že se vám můj přednes bude líbit. Jak víme, tak Jack je Johnův syn, narozen kolem roku 1896 Johnovi a Abigail. Ovšem s příchodem hry Red Dead Redemption 2 si hodně lidí uvědomilo, že by Jack nemusel být Johnův syn, jak se na první pohled zdálo. Prvně nám samotný Dutch v prvním díle řekl, že Abigail byla prostitutka a spala skoro s celým gangem. Když se na to zaměříte, tak Jack také není za tolik podobný Johnovi. Nemá podobné rysy jako John, no a spíše je podobný například Javierovi, což také Arthur řekne Jackovi při jedné z jeho interakcí s ním. Jack nemá ani společné chování jako John. Zatímco John je více tichý a klidný, tak starší Jack působí více extrovertně. Šance, že by Jack byl syn někoho jiného, tu určitě je a není zas tak malá. Každopádně na druhou stranu celá první hra byla vystavena tak, že Jack je Johnův syn, no a nevidím žádný důvod zatím, proč by Rockstar měl toto rozhodnutí měnit. Tato podivná mimozemská rasa, nebo spíše mimozemské vesmírné lodě, se krátce objeví v Red Dead Redemption 2, ačkoliv žádného fyzického mimozemšťana nebylo možné spatřit, respektive nebylo spatřeno, ale v okolí jeho západních Spojených států bylo pozorováno několik pozoruhodných pozorování a UFO mimozemšťanů. Jedna taková oblast pro mimozemskou aktivitu se nachází na území Nového Hanoveru, východně od Heartlandu. Na břehu malého rybníka stojí stará chata. Oblast je současně v havarijním stavu a údajně zde byla nalezena četná těla v podobě koster, přičemž pouze jedna kostra seděla u oltáře u komína. Rodina, která zde kdysi žila, se údajně hlásila k ideologii kultu, který následuje mimozemskou formou života, přičemž nalezený vzkaz vůdce kultu zněl následovně. Ve druhou hodinu pod půl měsícem z velké lásky a milosti našeho spasitele, poutníka časem a galaxiemi, odhazujeme své tělesné schránky, aby jeho loď mohla odnést naše duchy do zaslíbené hříše, abychom žili v míru a moci až do 2000. roku, až se vrátíme pro nové vyvolené a znovu se budeme klanět na vrchol hory Shan. V jeho lásce se budeme vždycky radovat. Někteří uvádí, že na tímto místem bylo možné ve 2 hodiny ráno v noci spatřit UFO, když tyto zprávy jsou přinejmenším spekulativní. Red Dead Revolver je předchůdce série Redemption, která by se podle všeho měla odehrávat v samostatném vesmíru. Za ta léta, co zde tyto hry máme, se ovšem objevilo dost faktů, které nás svědčují tomu, že by tyto hry mohly být nějak propojeny. Jedna z teorií, která by tuto teorii podporovala, je, že je Red Harlow, hlavní postava z Red Dead Revolveru, vlastně Uncle, což je vedlejší postava z Red Dead Redemption. Tomu napovídá například podobný vzhled, anebo také to, že zatímco nevíme stáří Harlowa, tak nevíme mladí Uncle. Každopádně tuto teorii bych si nechal spíše na jiné video. Další zajímavá věc je stejná lokace ve všech třech hrách, a to je Twin Rocks. Na tuto lokaci se totiž můžeme podívat ve všech třech hrách. V Revolveru je tato lokace sice trošku jiná, ovšem je to stále ona a je částečně podobná. Jiná je hlavně z důvodu, že celková grafika Revolveru je značně stylizovaná oproti Redemption hrám, které působí spíše naturalisticky. V obou Redemption hrách můžeme také v kempech od cizinců slyšet zvěsti o Redu Harlowovi, o jeho příběhu a o tom, co Red na západu dělal. Velmi zajímavá je také nepřístupná lokace severně nad New Austin, která se značně podobá horskému prostředí Red Dead Revolveru. Ovšem celá kontinuita mezi mapama Red Dead her je trošku zvláštní. Například ten fakt, že území druhého dílu vypadá v prvním dílu úplně jinak a polovina Flatiron Lakeu je ukrojená, je velmi zvláštní. Takové věci jsou sice vysvětlitelné tím, že v roce 2010 neplánovali s nějakým druhým dílem, ovšem tyto věci i přesto, že jsou maličkosti, tak dělají docela dost, pokud se zaměříme na samotný lore. Podle mé vlastní teorie se příběh Reda Harlowa stal ve vesmíru Redemption her, ovšem trochu jinak a Revolver je spíše romantizované pojetí Redova příběhu. V Red Dead Redemption 2 se po celém starém západě odehrává mnoho podivných událostí. Jedním z těchto míst je dům, který byl zasažen meteorem. Pokud se vydáte do údolí rovnou k volí, můžete projít kolem domu. Na tomto zajímavém místě se nachází kamenná chata a za ní malý přístavek. Kolem domku jsou věci jako lopata, svazek dříví, sudy a další zahradnické nářadí. Pozemek je obehnán s dřevěným plotem. Ačkoliv chalupa zvenčí vypadá normálně, uvnitř to je úplně jinak. Sbírka lidských ostatků, díra ve střeše a podlaze a zlomený nosní trám ukazují, že do chaty narazil meteorit, když její obyvatelé právě jedli. Z důlku v podlaze vychází do vzduchu oblak šedého kouře, který je obklopen krví, dvěma uřízlými nohami, střevy a kusem masa. Na světě jsou také oblasti, kde můžete najít meteority. Možná právě to vyhladilo všechny psance stejně jako dinosaury.
Dať se mezi lety 1907 a 1911 změnil k nepoznání. Ze starého, tichého a zlomeného muže v horách se stal chladnokrevný vrah, kterému nedělalo problém se svým gangem vyrazit na výlet do Blackwateru a byl dlouhou dobu schopný odrážet útoky Pinkertonu. Ovšem i přesto, že byl Dutch předposlední záporák prvního dílu, byl ve hře velmi krátce a skoro nic jsme se o něm nedozvěděli. Až na to, že teda vlastní indiánský gang Košiny a také to, že si zde postavil dřevěnou pevnost. Hned po vydání Red Dead Redemption se na internetu začaly objevovat teorie o tom, že by byl Dutch v prvním dílu kanibal. Ovšem tyto teorie se začaly více řešit až v posledních letech. Celá teorie je založená na tom, že můžeme v Dutchově sídle v horách najít kosti, které vypadají až nápadně lidské. Na polici nedaleko také můžeme najít lidskou lebku. Kosti jsou na zemi jen pohozené a nejsou vystavené, takže možnost, že by šlo o výstavu, je vyloučena. Další evidence kanibalismu ovšem již v Dutchovu kempu nenajdeme. To, co ovšem najdeme v první hře, jsou lidské kosti v jiné misi, a to konkrétně ve vedlejší misi American Appetites, kdy John narazí na kanibala v New Austin. Zde se dozvídáme příběh o kanibalovi, co právě zabíjel a konzumoval občany Armadilla. Každopádně zpět k Dutchovi. Lebka v jeho sídle může být spíše jako trofej. Pokud bych měl zabrouzdat do nějaký více temných teorií ohledně této série, mohlo by se spekulovat o tom, že tato lebka patřila někomu, kdo byl Dutchovi velmi blízký a koho například známe. Například Hoseovi, Arturovi, Mikechovi nebo Dutchově matce. Já vím, tato teorie už je hodně temná, každopádně, když si vezmeme, jak vypadala a co dělal Dutch v prvním díle, ta šance tu není zas tak nepravděpodobná. I přesto si osobně nemyslím, že by se Dutch uchylil ke kanibalismu, a spíše jde o zvířecí kosti. Konec konců Dutch a jeho gang žil v horách, kde jediný zdroj potravy je právě zvěř, takže dává smysl, že by v jeho sídle bylo plno kostí. Další fakt, který by mohl podporovat teorii Dutchova kanibalismu, jsou Murphy Brothers. To je gang z druhého dílu. Tento gang je v oblasti Košikan, stejně jako Dutch, no a jsou to kanibalové. V průběhu hlavního příběhu Red Dead 2 nám Dutch také může říct, že nejlepší, co dělat na západě, je, že se můžete učit od těch lepších a zkušenějších. Je tedy možné, že by se Dutch učil od Murphy Brothers a že by od nich převzal kanibalství? Postava, na kterou hráči v průběhu hry narazí, je slepý stařec, který žebrá u silnice o peníze. Pokud mu skutečně vyhovíte a peníze mu dáte, bude fungovat jako věštec a poví vám nějakou zajímavost o vaší postavě. Věštecká část přichází, když přesně předpoví věci, které se stanou Arturu Morganovi. Například předpoví zradu Mikaha a nakonec i Arturův odchod. I když hrajete za Johna Marsna, slepý prorok Johnovi přesně řekne věci, které se mu staly v prvním Red Dead Redemption. No každopádně, dámy a pánové, doufám, že jste si dnešní teorie užili. Pokud ano, budu velmi rád za like, odběr či sdělení vašim kamarádům, můžete mi do komentářů napsat, co si o těchto teoriích myslíte, a nebo nějaké vaše vlastní teorie na nápad na další video. Určitě se běžte podívat také na kanál Kokonata. Dělá také velmi kvalitní redditkový content, takže si myslím, že stojí za zhlédnutí, no a my se jako vždy vidíme zase příště. S vámi byl Knight.cz a mějte se pěkně. Ahoj.